Beskický tenisový klub pořádal v rožnovské synotyp hale turnaj dorostu. V Pavouku bylo téměř 50 hráčů a hráček převážně z moravských klubů. Naše záběry jsou z druhého kola soutěže dorostenců. Na kurtu číslo 3 se představil pozdější finalista turnaje Petr Pozdenkov z Prechezy Přerov. V tomto utkání narazil na Filipa Klemence z Ustravy. První set byl hodně vyrovnaný. Pozdenkov jej vyhrál až v tiebreaku 7-5. Ve druhém už měl převahu, zvítězil v něm 6-3 a postoupil do čtvrtfinále. Zajímavý souboj se odehrál na dvojce, kde proti sobě nastoupili dva hráči domácího tenisového klubu Radegas. V tmavém tričku hraje Dominik Holiš a na druhé straně kurtuje jeho oddílový kolega Petr Janík. Druhý nasazený holíš v zápase potvrdil rody favorita. První sadu získal v poměru 6-3, ve druhé svému soupeři povolil jen dva gemy, vyhrál 6-2 a šel dál. Dostal se až do semifinále, kde ji vyřadil právě Pozdenkov. Ten ale ve finále nestačil na vítěze turnaje ostravského radima Valigůru. Turnaj do Rostenek ovládla Vendula Fížová z pořádajícího beskického tenisového klubu. Jediná zástupkyně rožnovského tenisu Tereza Valová nepřešla přes druhé kolo.